Čus lidi, já jsem Švrinka a dneska je tady konečně Mikuláš a my tady máme mikulášský věci. A je to se mnou Maky. Dneska tady máme český věci na Vánoce. Mám tady všechny možné sladkosti, které se mi podařilo nějak koupit, který jsme nikdy v životě neměli. Nebo jedna věc, pardon, tady, kterou jsme asi měli. Tohle to prosím tě si necháš nakonec, to je nějaký secret box, nevím co to je, nikdy v životě jsem to neviděl, ale všechny tyhle ty věci jsem reálně koupil v českých supermarketech, jo, takže pokud někdo, nech to bejt, pokud někdo z vás si, byste si třeba tohoto chtěli koupit a zkusit to taky, tak si to reálně můžete prostě zajít do supermarketu a zkusit si to. A ty mi tohle dej, žrát to nebudeš, protože tohoto Makina zná, jo, a hrozně jí to chutná. Makina, můžeš přestat chvilku? Má zlobí, to je hrozný. Máme tady český věci, ježiš, já tě zbiju, to už není možný. Máme tady všechny možný český věci, které vypadají v celku dobře. A já ani nebudu jako nějak cca říkat, co tady víceméně máme. Já ti fakt plesknu. Zároveň jsme se na to krásně ustrojili, já mám na sobě Coca-Colovej vánoční svetr, který jsem měl poprvé, když jsme spolu Makinou slavili Vánoce, tak jsem ho měl na sobě a od té doby si myslím, že jsem ho neměl. Asi to tak je. A je hrozně teplej, teda bez legrace, jak tady nenasvítí ty světla, tak mě vedro v něm jak hovado. Ježiš, chvíli to vydrží. Ježišmarja. To musíme urychlit, takže co? Musíme rozbalovat. Já se z ní zblázním. Dobré, tak Makina chce začít přímo tímhletím. Já to dám všechno na stranu, ať teda více na ní můžeme ochutnávat. Dáme si medvědovi koule. Ty seš blbá. Tohle to je Lindt Crispy Bites. Měly by to být teda nějaký jakoby kouličky, ve který je sušenka a je to obalený čokoládou. Jaký to je? Výborný, můžu to použít v pátek na dort? Ne. To je fakt dobrý. Asi bych řekla, že máme další věc, která strašně zbožuje. My zbožujeme to první, co jsem chtěla rozbalit. Hodně mi to ale připomíná. Tak co jiného. Kurva, ale to je fakt dobrý. Nech mi to! Ježišma! Vidíte to? To je šílený, takže asi možná pojedu dneska do Teska. Nech to! Trošku jako na jednu stranu, co je hrozná škoda, nebo škoda, že je to docela blbý, jak bylo to docela hodně drahý. Asi 80 korun, myslím, že to tehdy stálo, když jsem to kupoval. Ale to teda dobrý jak svin. Fakt tohle je dobrý. To můžem rozhodně doporučit. A hlavně co je jaký dobrý. Máte, koukám, u tohohle zavírací obal. Což je dobrý, skvělý. Takže já to zavřu, vzduch se k tomu nedostane, nic se k tomu s tím nestane. A radši to dám na zem. Proč to dáváš k sobě? Abys to ráno nesežrala. Ještě já nechci vrhnout lidi do dalších věcí, tak samozřejmě budu moc rád, když hodíte like na toto videjko. A pokud byste chtěli, možná bychom ještě mohli natočit ještě v prosinci jednu ochutnávku, ale ne českých, ale zahraničních nějakých sladkostí na Vánoce, protože na Vánoce to opravdu je hodně, takže nemám s tím problém. Pust to, nech to bejt, budu ti to přidávat já. Takže asi tak, mrkněte se na naše Instagramy a jdem konečně na to. Takže, Makina se tady sápala na horelkové vajíčka. Takže vem si prosím tě horelkový vajíčko a zkus to. To je poprvé v životě, co jsem snad viděl, že horelky... To je podle mě nějaká novinka. No, že horelky dělají nějaký prostě speciální věci na Vánoce, každý si vezme jedno, ne? Ne, z veliký, já ti dám kousnout. Co? Máš toho hodně, budu no se přežrem. Ty zase budeš tady přecukrovaná a ty jsi nějak rozfláklo? Ne, to už bylo rozfláklý, ježišmarja. Jo, mě dáš to hnusný a pak já se z ní zblázním. Máš smůlu, vem si svoje. Tak řeknu ti, pokud máš ráda horelky, tak myslím, že tobě to chutnat bude. Tobě to nechutná? Jakože nechutná. No ne, že nechutná, jako je to dobrý, neříkám, ale cítím tam přesně tu pachuť těch horelek. Zkus to. A já mám čokoláda. No a chuťově. Jako je to dobrý. Když se zase čumíš na to, z čeho to je, bože můj. Já jsem si myslela, že to, ta čokoláda nahoře, že je hořká a ne mléčná, to mě zajímalo. No je mléčná, s arašidovou krémovou náplní. No. Jako, není to špatný, ale to hrozně sladký. Já mám jakoby arašidovou náplň nebo arašidový máslo a takhle, i nutelu, tak jako ráda nemám. A u té horelky tam toho moc není. A jsou tam hlavně ty oplatky. No jasně, takže to je chybí. Jo, tady to chybí. Kdyby to bylo něco, jako jsou tyhle ty koule medvědí,
tak by to bylo dobrý, a tam nic není, tam nic nekřupe. Medvědí koule chce makina, tak jí to někdo kupře k Vánocům. Další věc, co tady máme, tak jsou lentilky, nějaký veselý kámoši. A to by měla být klasická bílá s tou mléčnou čokoládou, jo, jako obal, v podstatě jak, já nevím, vlastně Kinder. Tam vzadu prostě budou lentilky. Jo, jo, jo. Snad naposledy, když jsem měla lentilky, tak na nějaký ochutnávce, a jinak mě vůbec nejíme, že v obalech dalších. A mně se strašně líbí, jak prostě ty lentilky zůstaly u těch papírových obalek. To je pravda, a jo, to je taky papírový obal. To je prostě boží. Ale šílený, že jakože dnešní době, no vlastně v dnešní době na to měl přijít každý, no, protože to teď plastu dávají do hajzlu víc a víc, ježiš a čum, každý máme něco jinýho. To dalo by se říct, že tyhle ty postavičky, když by někdo dělal... Cool. No. Ticho. Adventní Sorry. Adventní kalendář pro děti. A chtěl by tam použít nějakou jako kvalitní čokoládu, která je dobrá i zároveň s lentilkem, jak se bouší. Je to dobrý, ale mám taky dojem, že možná i ty lentilky tam nejsou vlastně adventní kalendář. Dobrá čokoláda. Tam je fakt chutná. A ty lentilky necítíte? Možná to jsou mini. To jsou malinkatý lentilky, to nejsou klasický ty velký, že jo? Další věc, co bychom mohli ochutnat, tak jsou buď další koule, nebo máme tady Milu, nebo máme sněhové koule, co bys chtěla? Sněhové koule, ty budou malý. Dobře. Milka v poslední době mně přijde, že dělá celkem docela dost originální věci. Třeba tohleto je například to, co mám momentálně na mysli. Reálně měli bychom tady mít čokoládu, vypadá to jak nougat, bych řekl, která je jak sněhová koule. To jsme, myslím, že měli minulý rok, nebo tenhle rok na Velikonoce. Nějaký takový jo, balíčka. Buď, nebo nějak někdy, možná minulý rok, myslím, jsme to taky neměli na Vánoce. Jaký to je schválně? No. Moučkový cukr. No, tak moučkáč mám jako rád, že jo. A je to křupavý? To trochu jako lentilka. Jo, A to je dobrý, jako nejdokazická čokoláda. A je to dobrý? Sněhulákový koule jsou taky dobrý. Jo, takže si jako bereš, jo? Ne, já to dávám na stranu, abys to neměl všechno tady. Na mě, že to nastává na stranu k sobě. Pojďme vyzkoušet Milu. Já Milu nemám rád, řeknu to na féra. Na mě je strašně moc sladká, takže taky ne, takže dáváme jedno vejce na půl. Jo, dáváme. Já mám takový dojem, že Milu má ráda Monča, ne? Jo. Jo, tak to jí tu dáme k Vánocu. Zabalíme každý vejce po jednom, jo? Beru. Nechci říkat, tohle není vejce. Ježiš. Co to je? Proč to je úplně rozpláclý totálně? Nebo já nevím, jestli někdo nešel kolem a to vejce prostě naschvál takhle pro... Ano, jako jediný k tomu fakt přijde. Chtěl si pomačkat vajíčka. To zní fakt divně, víš o tom? Napište ještě do komentářů, jestli máte rádi Milu nebo ne, ale fakt já ani Maky nejsme fanouškama prostě tý chuti. Já nevím, mě nikdy ta Mila nechutnala a přičem všichni mi třeba říkají, jak to nemůžeš jíst, to je tak dobrý, ale já vždycky pár díky, ty vole, odporný. Na mě je to teda strašně sladký. Já nevím, moc vyzkouším. Sežer to celý už. Nechci. Není to špatný, trošku... Já už to cítím, tu pachuť hnusnou. Fuj! Fuj, dej to pryč. Ty vole, tak to je hnus. Já fakt nechápu, jak to někomu může chutnat. Mně přijde, jak kdyby tam byla nějaká kokosová náplň v tom. Já nevím, Beto. Ty tak hrozný. Bože můj lidi, nejste to. Co to děláš? Chtěl si to tu. Já nechci nic na sobě. Proč ze mě děláš dementa? Nejsem. Lidi, Maky ze mě teď momentálně udělala dementa. Máš, že si tady bereš kapryso, ne? Jo. Viděla jsi někdy krkajícího Santu? Teď už jo. Vlastně já jsem dneska takový Mikuláš, takže já ti vždycky tady dávám takovou sladkosti, víš, jako za to, jak jsi na mě hnusná, no. Máš jí hezkou jako ještě cedulku. Ta už je tam asi 2 roky. Já nevím, že tam nějaká cedulka je. No nic, pojďme pokračovat dál. Maky si k tomu vzala kaprisone, který jsme by the way před nedávnem samozřejmě ochutnávali, takže pokud jste ještě to neviděli, můžete se na to mrknout, hodím vám to snad tady někam do karty, pokud na to nezapomenu. Pík zapomenu, ale to je jedno. Pojďme se vrhnout na další Milku. Tady máme teda nějaký, jak to říct, karamelový ne, to má být jako... Perníčkový koule. Se z ní fakt zblázním. Dneska máme video celých samých koulí. Já se fakt z ní zblázním. Měla by to být ta čokoládová koule a v tom, by měly být snad kousky perníku. A momentálně mi někdo začal volat. Já mu zavolám za chvilku. Takže Maky, ukaž mi schválně,
Ty jsi fakt blbá. Počkej, jdu si dát vedle sebe ty koule, aby to bylo, ne? Ne, dáme si jenom jednu, je to sladký určitě. Ne, já nebudu cumlat tvoje nějaký odsusaný koule. Ale ty chceš cumlat tvoje odsumlaný koule. Jak bys to popsala? Jdeš tvrdá čokoláda. Mm. Celkem jako hodně. A cítíte tam perničky vevnitř teďka. No jako chuťově, to má, fakt to má chuť jak perníček. Jako není to vůbec špatný, takže ale... jsou to koule s perníčkem. Já se z ní zblázním. Já bych chtěl zrovna říct, že není to špatný, ale dal bych si tak maximálně jednu jako, a to je všechno. Nebo menší, kdyby byly. No, no, malý stejně, jako ten lint. Jo, je to strašně obří. Perníček měl velké koule. Jdeme dál. Jsi fakt blbá, ty vole. Dej mi radši napít. Chceš ještě svoje? Ne. OK, pojďme se vrhnout na další věc. Tohle dostaneš až za odměnu nakonec. Dobře, v pohodě. To je dobrý, to víme, jak chutná. Dobře. Ježmat, to nechci. Pojďme se... Ne, to máš taky úplně až nakonec. Pojďme se mrknout na Mikuláše. Je docela vtipný, že dělají takovýhle mini Mikuláše. Já doufám, že to bude dobrá čokoláda. No je to Orion. No to jo, ale co? Nikdy nevíte. Je to teda Mikuláš malinkatej od Orionu. Takže já si myslím, že by to měla být dobrá čokoláda, protože jako malej já jsem teda Orion čokoládu měl fakt strašně rád, pak samozřejmě přišla Milka, ale já měl vždycky rád jako víceméně tu Orion čokoládu. Schválně běžte do komentářů, jestli máte rádi taky Orion čokoládu. Dá se mi, že to je hořká. Ne. Orion čokoláda je takováhle vždycky. To mě... Už to vážně padá na zem. Je to dobrý? Jo, mě to chutná. Ne, jako jo, je taková trošku nahořká ta čokoláda, ale mě ten Mikuláš chutná. On taky byl bedem, že to makina teďko sežere na posezení. Jako fakt. Já myslím, že ho dojíme až potom. Maky nám tady ještě krásně přežvikuje, ale my se jdeme vrhnout na další sladkou věc, ale tohle je fakt jako sladká bomba, protože... Ty vole, to je obří! Tohle jsou Milka Snowballs, takový ty... Sněhový milkový koule, plný Orionu. Oreo. Oreo. Plný Oreo. Jsou to Oreový koule. Bože můj. Schválně napište do komentářů, kolikrát jsem řekla nebo Venda slova koule. Spíš ty. Co tak si pamatuju, tak já jsem tyhle ty v fulzovkách koule, nebo vejce, tak já ne, jsem to... Ne, tohle jsou koule. Já, jsou. Ale hezká formička, sorry. Zas to tady blbne s tím. Hezká formička, lidi. Jenom chci říct, je to měkká čokoláda, která má v sobě náplň. Protože já jsem tehdy jednou měl... Počkej, píče, to je... Tam měly být i ty... Jako věci na to, že to můžeš vydlabat, protože... Dobrý, no tak lžičky nedali, no. Lžičky chybějí. Protože, o čem mluvím, tyhle ty koule, tyhle ty vajíčka, nebo koule, tak oni jsou měkký. A právě oni vám k tomu většinou by měli dávat teda nějaký... Já se si ho fakt zblázním dneska. Nějaký malý lžičky. Oh, ale čuš, jak to vypadá. Vypadají krásně, ale upřímně už se mi ani navaluje z té čokolády, když to jenom vidím. Měli byste dostat k tomu právě lžičku, kterou byste to krásně lehce vydlábli, protože vevnitř je to strašně měkonký. Já si pamatuju, že jednou jsem takhle měl vajíčko jako menší, až to je taky hrozně dobrý. Ale tohle to je nějaká Oreo varianta, protože asi do toho kousnem. Dobře. Tak jo. Já nechápu, jak může... Ale půlka! Já tu půlku nechci. Ty lze nějaký alfovaro. Já jsem koučný. Ty jak máslo. Kvápěna. No, ale to dobrý. Třeba tohle mi stačilo, sladký jak cecek. Jako ale co já s tím teď s tím zbytkem, Maky prý, že to nechce. Jo jasně, zavřu a nechám to Vendovi do budoucna. Samý zbytky. Což popelnice, ne? Tak se nestěžuj. Skvělý. Co nám tady zbývá? Secret box, to je nakonec. Pak pojďme zkusit Maltesers? Já nevím. Maltesers, nevím. Jakýho jednorožce, nebo co to je? Ne, je to... Sobík. Ano, je to sobík. Já jsem teda Maltesers nikdy v životě neměl. Můžete když tak napsat do komentářů, jaký to je. Měla by to být jakoby sušenka. Jako tamto, akorát. Asi jo. Zkus to. To máme kouškem. Jo? A je to karamelový. Jo. A je to zajímavý. Pro vždycky ty čokoládové věci je zajímavý. Mm-hmm. Že když si člověk koupí čokoládu od Milky, třeba řeknu klasika, já zbožňuju
buble, bílo, buble, prostě tu bublinkovatou, bílou vedle, vevnitř bílou, pak klasickou nechci už, fuj. A to já teď jako, dobře, teď už ji asi nesním celou, ale jako nevadí mi to. A je to jako, není to až tak sladký, jako jedna věc tady z tohohle toho, co žerem. Je to šílený, jo. Tak na jednu stranu my taky žereme všechno najednou, jo. My kdybychom, já nevím, normálně si koupíš jednu věc a tu jednu věc si dáš a pak už si nedáš ani prd, viď, ale my žereme všechno. Dobré. KitKat, klasický Festive Friends. Ten všichni známe a myslím, že jsme ho jich chutnali minulej rok. Je to možné, že jsme ho měli minulej rok, protože tahle ta věc nám extrémně chutná. My jsme dokonce minulej rok na tohoto měli i vánoční kalendář, jsme si koupili. Já jsem to myslím, že Makyně koupil potom, nebo nějak jsme to tak koupili. A hrozně nám to chutnalo. Problém byl to, že jsme potom se toho tak extrémně přežrali, že jsme ani ten vánoční kalendář nedojedli. Což byla hrozná škoda. Já jsem asi dojídala až v dubnu. No, jako, takže tohleto asi ochutnávat ani nemusím. Je to strašně dobrá věc, pokud to někdy uvidíte v supermarketu, kupte si to. Doporučuji, je to čokoláda obalená v nějaký sušence nebo něco takový, já všechno ani nevím. Ale je to prostě strašně dobrý, kupte si to. Vevnitř je ta sušenka. Myslím si, že to je stejný. Tohle taky ochutnávat nemusíme, to chutná, to se všichni měli podle mě. A jestli ne, tak to je v podstatě jako máte Kinder vajíčka. Tak jenom ta čokoláda. Jo. Akad ve tvaru vajíčka, ve tvaru srdíčka. Přesně, ale chutná to mnohem líp, protože je to takový jako, jak toho tam je, jak je to tlustší, tak je to takový vláčnější, je to tak tvrdý. Nebo bych to přirovnala k tomu vajíčku, jak máte z jedné strany máte hračku, jo, a z druhé strany máte vlastně tu náplň, tak to prostě chutná jako tohle, to fakt je to boží. To bych si neotvírala, to bychom si někdy jako dali hezky spolu. Jo, klid, jo. Ale zároveň je to fajn, teda jako všechno myslí na to, že byste to mohli dát na stromeček. A to už je tam daný dlouho. Že to takhle můžete zapíchnout, že tam je fakt očko, že byste to mohli reálně zapíchnout, to je fakt ale cool, že jako rovnou na to myslí, že prostě, já nevím, na Vánoce dítě si to potom z toho vezme a sežere si to, jo, že jo. Takže to ochutnávat taky nebudem. No a tím pádem se dostáváme k poslední věci, kterou jsem našel přednedávnem v Tesku a je to Milka Secret Box. Jde o to, že by tam měly být právě nějaký jakoby čokoládový kolečka a zároveň tady nějaká hračka, nevím, tu hračku asi pak stejně zahodíme, protože my na ty hračky stejně nikdy nejsme, ale pojďme to vyzkoušet. Mně přijde, že tohle je spíš něco na styl, tady to musím otevřít, jo, dobrý, něco na styl, počkej, aha, Kinder vajíčka, co? Jo, akorát je to mnohem větší. To teda, mě fakt ráno. To hodně luxusně. Mně přijde, že oni chtěli vymyslet něco prostě na ten styl toho Kinder vajíčka, aby taky něco podobného měli, že jo? No to je pravda, jestli Kinder vajíčko nebo i vlastně to Kinder Joy. Jo, tam jsou... Co tam máš? Čokoládový ty žetonky. No, to je to, co jsem právě říkal, že tam nějaký... Čiž, jsem se zalepil. Počkej, tak já otevřu jakou variantu, já nevím. To jsou nechrastí. Jo, to jsou ty čokoládové žetonky a to druhý, to je teda nějaká hračka, jo. Co to je? Já nevím, nějaká kočka. Ty máš na ty kočky fakt, máš štěstí. V Robloxu dostává jakýhokoliv peta, tak je to kočka a ty dostane taky kočku. Co to je sakra? OK, zkusím žetonek. Já si myslím, že už jsem prokletá. Tak ty klasický čokoládový prostě to. Jo, ale dobrý. Malinkatý čokoládový žetonky. Jo. Pohodička. A je dobrý, že to můžete i zavřít. Jak to je prostě z toho alobalu. Ráno to takhle to připlácnete a máte to zavřený. No a schválně, co dostanu já, jestli já dostanu psa, tak jsme fakt prokletý Robloxoví hráči, to není možný jako. Otevřit to. Počkej, co to je? Ne. Co to je? Co to máš? Já nevím. Nějaká kravina, vůbec totálně nechápu, co to je. A to je náhodou Je, to můžu dělat ještě packy. Tak ty máš asi možná daleko hezčí variant. To jsou zoubky. Ona vážně umí vystrkovat zoubky, ta kočka. Ježíš, proč máme takovouhle kravinu? Jak to mám vidět? Počkej, tady máme něco Milka, ještě můžeme roztáhnout a vidíme, co tam teda všechno jako může být mezi tím. Mám Joe. Co to je? Joe. Já mám lupa a mapa pokladů. Jo? Co to je za blbost? To patří k sobě. A já nechci žádnou lupu a mapu pokladů. Kdo by to chtěl? Já chci psa. Ten tam není, tam je prase. To bych aspoň bral, nebo žába, ta je pěkná. Třeba to ani neotevřu, co to je. No je to těžký. Ty vole. Ale kam jako patří ty nálepky? Asi na ní? Ty vole, otevři to. Co to je? Vážně se ti to povedlo hned, co to je, bože. To je fakt lupa.
pěkně taky zasraná lupa. No, je klasika. Tady, počkej, tu mám, to je ta mapa. Ne, tady je mapa. Co je tohle? Odkrytí přírody. Dobře, nerozumím polsky, pardon. Tady máš mapu. Skvělý, tak pomocí mapy... co jsme zjistili? Nic. Nechápu to. Nějaká blbost. Nevím. Skvělý, Makina získala kočku. Jo, tak aspoň někdo něco dostal dobrý, jo. Dokonce i stojí, to je celkem zázračný, bych řekla. Jo, no, v dnešní době ani ty hračky nestojí. No, takže máme kočku s lupou, můžete se... Tak nic. No, já myslím, že dnešní ochutnávku můžeme lidi krásně ukončit. Makina si teď začala hrát s tou mapou, takže pokud se vám tato mikulářská ochutnávka líbila, určitě hoďte like a uvidíme se. Někdy příště, když tak u něčeho jiného. Tak zatím, čus. Čus.